Já vám něco prozradím, já mám trému. Za chvíli nás tady ve sněmovně navštíví významná návštěva. Je to pan Davasuren Tserempil, mongolský minister energetiky a také poslanec a jeho excelence Niyama Narambat, což je velvyslanec Mongolska tady v Praze. Tak doufám, že ta návštěva proběhne v přátelském duchu. Tak myslím, že to dopadlo dobře, že jsme České republice ani našim voličům ostudu neudělali. Řekl bych, že naopak. No, vlastně historicky jsou naše vztahy s Mongolskem dlouhé a velmi přátelské. Například tam synonymum pro nákladní vůz je Tatra a synonymum pro motocykly je Java. Takže jsme si povídali nejenom o motocyklech a nákladních autech, ale také o těžebním průmyslu, o energetice a dalších společných zájmech. No a protože pan ministr nestihl navštívit Karlovy Vary, tak kromě jiných dárků od nás dostal takové malé lahvičky, dárkové balení Becherovky. Takže jsme se s nimi rozloučili jak jinak než mongolsky Sajmbajnu.